Děj filmu bude o tom, jak vesničtí nebo maloměští ochotníci divadelní zkoušejí hru Bratří Čapku ze života hmyzu. Nejde o adaptaci hry Bratří Čapku, je to příběh těch ochotníků, nikoliv teda ten příběh Čapků. To bude smysl a to bude děj toho filmu. Ta filmová povídka vznikla někdy v roce 1970 a i v té době se nedal ten film realizovat. A tak k tomu snad dojde, jestli se nám podaří sehnat všechny peníze. Teprve teďka to už je přes 40 let. Ale já mám rád, když ty náměty jako zrajou dlouho. Tohle je teďka to nemusí. To neplatí? Platilo by tohle. No, když se to bude hejbat. Použít crowdfunding na dofinancování filmu, vlastně to se pokoušíme prvně. Ale myslíme si, že to je určitá cesta, jak filmy takového typu, jako my točíme, to je filmy, na které se velmi těžko schánějí peníze, protože nejsou ani komerční, ani nemají reklamní charakter, ani to nejsou trháky, prostě, který by přitáhli masy diváků, ani je neobsazujeme světovými hvězdami. Čili ty filmy se snažíme maximálně, aby byly autentický, a to se prostě v současné době příliš nenosí. Takže se ty peníze schánějí špatně a možná, že právě ten crowdfunding nám pomůže celý film dofinancovat, aby jsme ho mohli v létě začít točit. Bude to určitě náš poslední celovečerní film. Já i Kalista, prostě už nejsme nejmladší, a to natočit takový celovečerní film, my ho děláme vždycky tak rok, ho točíme, plus dokončovací práce, plus příprava. Takže to jsou skoro 2 roky života, a ta práce na tom je intenzivní, prakticky 24 hodin denně. No, uvidíme, no, snad to ještě přežijem, ale určitě je to poslední celovečerní film.